Jsem tady správně na Islandu, teď jsem tady zrovna dorazil. Zůstal jsem na Mělčině, na suchu, no. Asi budu lyžovat, když nemůžu jet na lodičce. Co vy, suchozemský krysy? Beru to celé. Sama málo. Odcházím sama málo. Neplakejte, sami si za to můžete. A dále, tak když bude úplně to, tak to můžeme na ty pole. Na ty pole. A tam někdy do sedílka. Jsme také, jaké jsme. Chlapci máme blízko ženě, stále jsme děvčata. Stále jsme děvčata, věčné děvčata. Ačkej, tak to. Ty vole! Boys, girls, nice and worse, they really wanna care about the things that I have said before. Doufám, že se to nehne takhle pohry, vole.
Tak, musíme Petrovi ukázat, že jsem tu mám velký úlovek. Ha, to je můj úlovek. Peťo, to je aspoň ryba. Chytl jsem jenom hlavu, no ale na ten zbytek si počkám ještě. Trošku, tak já mu dám svobodu, jo? Plávaj!